příprava projektu, takovýhle projekt, když se připravuje, tak se začíná už třeba před jako zpátky v čase 12-18 měsíců. Je schopen snad dokonce bych řekl udělat show jenom sám, protože ty jeho hejblat a tady sedíme uprostřed přípravy koncertu jako vím, tak ty jeho hejblata jsou schopna doslova do písmene šokovat všechny, což uvidíme, vlastně vídáme na jeho koncerty. Martin Hruška má dle mého názoru skvělou vlastnost, která je mně blízká, protože to je maximalista. Nechci říct megalomán, ale určitě v každém případě maximalista. Všechno, co dělá, dělá úplně naplno a snaží se ty věci dotahovat do takových až skoro extrémů, aby překonal to, co tady ještě nikdo vlastně nikdy neudělal, což mě děsně vyhovuje. A tak jsem se cítila, že zpívám prostě někde minimálně velej. Je to magor. Je to blázen, ale vlastně asi toho dělá takovým jako výjimečným v tom, co dělá, jak ty věci skládá, na čem trvá, s čím nesouhlasí. Já bych řekl, že Martin překvapuje doslova do písmene každým nápadem. Já jsem opatrný v těch superlativách a většinou nechválím lidi až na takhle úplně na plnou hubu a už vůbec jim nepřisuzuju jakoby genialitu, to je přisouzená jiným lidem. Ovšem u toho Martina je to fakt jako napováženou, protože to, ty jeho nápady jsou tak neuvěřitelné, že si myslím, že kdyby se rozhodli třeba Rolling Stones, tak by určitě neprohloupili, kdyby s ním udělali jakoukoliv spolupráci. Nebo Madonna. Rozhodně nelze vidět žádný patrný rozdíl mezi tou úplně největší světovou produkcí, velkohalovou nebo velkokoncertní, nebo velkoprojektovou, dejme tomu, a mezi realizacemi Martina Hrušky. Dokonce bych řekl, že v určitých ohledech je i dál. To je, myslím si, že kapacita tady v téhle zemi a nejenom tady, myslím si, že dělal něco venku. Má obrovské zkušenosti a ty jeho návrhy jsou podle mě fakt jako gigantický. Já to tím způsobem, že někde se já sejdu s umělcem, s hvězdou a řekneme si, jaký by byl jako ideální jako plán, jakou cestou se vydat. Tak já musím vytvořit hmotový objekt, tím já začínám, že vytvořím hmotový objekt celý scény. Už jenom tam se snažím, aby o samo o sobě to bylo dostatečně zajímavý a originální, aby to poutalo pozornost. A s tím, jako když to vymýšlím, tak samozřejmě už jako přemýšlím o technologii, jako co to bude umožňovat, co se hejbe, proč se to hejbe, jaký to má důvod, co s tím můžeme udělat, jaký kombinace. Tu a Martinovi nápady jsou v podstatě velmi jedineční. No, to znamená, že ve chvíli, kdy nápad vznikne, tak my v podstatě si na to sedneme a uvedeme ho do praxe a vlastně do života. A to je to, co mě vlastně na té spolupráci nabíjí úplně zásadně, protože to nejsou věci, které jsou jednoduché, jsou to věci nové a kolikrát to nejsou jenom nové technologie, ale i nové postupy. Mlučí a je realizační. Ten Martin, mně se na něm líbí to, že vidím, že je inspirovaný těma nejlepšíma stagema na země kouli. Line, I'm a music artist, and the first time I met Martin Hruska was through social media. We connected and clicked straight away. I'm literally a huge fan of his work, and I was immediately impressed. At that time, I was in London working a few records, and I watched his work, and I was like, damn, he really is so good at bringing to life the vision of the artist. Like, his stages are huge, and just the way he designs that, it's insane. Like, I can't wait to start working with him and bringing my vision to life. Like, I can already imagine creating this movie happening in real time on stage with a lot of musicians and cars and flames and guitar playing and just like some madness happening on stage. And I'm sure he's gonna be the right person.
I'm a big fan of Martin. I believe he's gonna make history. I mean, he already done it, so, but yeah, I believe he's gonna make history. That's it. And from 1987 to 2004, I managed the rock band Guns N' Roses. And I wanted to talk about my friend Martin Hruska. We became friends when I first visited the Czech Republic. That was about 4 years ago. Martin is easily the best set designer I've ever seen in my life. I used to design my own sets for Guns N' Roses. Every single stage they ever stepped on is something that, that I created. And when I first walked in to the arena where Martin put together a show, my mind was blown. I'd never seen anything like it. The moving lights, the fact that everything was convertible into trucks, just everything about Martin's designs were incredible. Když už design pro každou písničku, co se bude dít, co tam bude explodovat, co se kde bude pohybovat, daný konkrétní věc. A všechno to slouží k tomu, aby jsme vytvořili zážitek diváků. Člověk může stát na jeho scéně, on v scéně, on může být prostará. Martin around 2 years ago and he sent me a really nice project to proceed with. That was crazy stuff, lots of flying effects, very complicated movements, and I knew from the beginning that he is a big vision guy with a lot of ideas, and our cooperation soon needs to happen. This is the first time I've met Martin. He's a nice guy, he's very professional in what he's done. Funnily enough, we've been friends on Facebook for about a year, but this is the first time we actually met. I'm hoping that this is not going to be the last time I work with him. Martin Hruska is a brave guy with huge vision and crazy enough to bring it to real life. Martin Hruska je skvělý designer, skvělý kamarád, skvělý člověk. A jsem rád, že můžu, že nás osud k sobě prostě zavál, že můžeme spolu spolupracovat. A vlastně děláme na těch největších, jako nejhezčích show a je to fajn. Pokud když s Martinem spolupracujeme, tak je to něco skvělého, protože mně se líbí, že ta stage je různorodá, že se dám skvěle využít a on mi vždycky k tomu dá takovou celou přednášku toho, co všechno by se tam mohlo stát, což je úplně super a já se dost vyžívám v tom, aby ta stage nebyla jenom stage, ale aby i ožila. Tak vzhledem k tomu, že my se známe opravdu od dětství, tak bylo velmi hezké se vlastně potkat. Vím, že je skvělý a podobné show a koncerty dělá báječně, a protože já jsem chtěl a chci mít na koncertě to nejlepší z nejlepších, on je nejlepší, tak to bylo celkem logické. Tak Martine, v první řadě můj kamarád, si troufám říct, a v podstatě tak je cílevědomý, to je jasný, a v podstatě jako jeden z mála tady v té branži si myslím, že ví přesně, co chce, což je podstatné, to je zásadní pro mě. Je specifický tím, že se zajímá hodně do hloubky o ty hudební projekty, protože se bavíme třeba o hudbě a o koncertech. Takže není to jenom to, že poskládá pár želez dohromady a světílek, ale zajímá se o typ muziky, o to, co ten umělec chce říci a k tomu se snaží prostě kreativně opravdu přinášet a dávat tomu tu hloubku. To znamená, jsou skupiny umělci, kteří staví to vystoupení vyloženě na té hudební stránce, ale ve spojení s Martinem se to stává opravdu multimediální podívaná. Můj manžel je v podstatě strašně mírumilovný člověk. Je to fajn chlap. V momentě, kdy jde o práci, o design, tak se z něho stává zvíře. A stojí si prostě za svým názorem, je schopný se pohádat, ale je to v podstatě vždycky dobrý pro pořad, zpěváka, producenta. Je to prostě pro ten projekt. On to vidí dřív, než to vidíme všichni my ostatní a ví přesně, co je pěkný a co už ne. Save me from myself. Take me somewhere else.
Takže já jsem moc šťastná za to, že můžu s Martinem spolupracovat a mám takovou oblíbenou větu, kterou říkám, už nikdy nic bez Hrušky. Protože to tak je, opravdu Martin je jedinečný a navíc opravdu v obrovský dříč a je schopný ty věci dotáhnout do konce, což je vzácná vlastnost. Já nevím, až čas posoudí, ale dle mého názoru má skutečně až geniální rysy svého umění. Protože to, co jsem tady vždycky od něj viděl v Outu Areně, to mi doslova do písmene vyrazilo dech. Cíl je ten, aby odcházel divák z koncertu a řekl wow, to bylo super. Bylo super a na to chceme příště jít zase.